Vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude o tom, že bude, kdo upeče nejlepší buchtu. Takže a já jako masterchefka budu ochutnávat. Takže a každému jsem dozdala tady těsta a mají z toho udělat dobrou buchtu. Tady to je malina s jahodou. A tady to je takové těsto neboli vanilka. No. A jdeme se podívat, jak to vaří. Takže paní, co tady vaříte? Já tady vařím takovýhle dortík a na to vyskládám proužky a vevnitř udělám veliké takhle tady srdíčko. Tak to bude pěkné. A vy? Au! Já udělám takový dortík místo toho tý buchty. No a tady takhle vyskládám takovéhle proužky a bude to prostě celý takhle udělaný. Jo, tak paní poctivá, ano? Promiň, nechci vás urážet, ale vypadá tak jako kluk. Ano, já to vím. Paní, co vaříte? Já tady dělám takové tortily pak. Tak dělám z těstíčka a pak to takhle vyskládám na to. Dobře, vy? Wow, takhle tady dávám ty kolečka. Tady okolo dám kolečka. Wow, a vy? Hele, vy jste tady všechny, ty jsi holka a ty jsi kluk. Takže jsi tady jediný kluk. A vaříš se mokem, je to hezký. Tak, a počkáme si, až to bude hotový. Takže, už jsou všechny hotový, takže jdeme a chutnávat. Takže první si sem zvu Dominika. Teda ne Dominika a vlastně ne Dominika. Tak první si sem zvu Nikolku. Tak. A Nikolka je tu nová. Co to je Nikolka? Ano, jsem Nikolka. No, takže dej mi ochutnat. Já teda svému moji vidličku. A jdu na to. Si ukryt. Tak. Bylo to výborné, akorát, že trošku řidčí, ale jinak skvělé. Dobře, co dostávám za známku? Dostáváš jedničku. Kdyby to nebylo řidčí, tak by si dostala jedničku s hvězdičkou, ale bohužel jenom jedničku. Tak odchod. A nebo ještě počkej, ochutnej to taky. Dobře. Teda musím říknout, ne, to nevadí. Máte pravdu, je to trochu řidčí. Tak naschle. Naschle, nech si to na doma. Ano. Pojďte. Pane, pojďte. Dobře, tak ahoj, ahoj. A dále si sem zvu paní Proužkovatou a jinak jí jmenuje se Růženka. Pojďte sem, paní Růženka. Ano? Takže, zde ochutnám. Můžu? Ano. Ukrojte si. Moje vidlička. Tak, no, moc tvrdý,
A dostáváte jedničku. Dobře. Ale jinak skvělý, gratuluji vám. Jo. Tak vemte si to domů a naskle, naskle. Dále si sem zvu paní poctivou. Vy máte teda pěknýho smajlíka. Tak můžu prosit? Ano. To nějak nejde. Tak já to půlkou mám velký let. Jednička s jedničkou, teda s hvězdičkou. Děkuji vám moc, gratuluji, naschledanou, nechte si to domů, ahoj, ahoj. Dále si sem zvu paní ledňáčkovou. Tady prosím, ano, smím, ochudná, ano. Výborné, ale na to, že to máte takové víc syrové, jo, to vím, tak naschle, naschle, nechte si to domů, ahoj, ahoj. A máte zelenáku dvojku. Ne! A dále poslední. Potem Dominiku! Můžu si kousnout, už mě nebaví to krájení, takže... Ale paní, jděte mi to sežo. Zkazila. No, mlouvám se, ale já jsem tu masterchefka. A já říkám... Máš nekonečné jednička, nekonečné hvězdičky, takže čau. Ale to nezní moc pozitivně, jako... Vy mě vyhazujete? Ne, máš to výborný, skvělý, skvělý, skvělý. Bravo, bravo. Počkejte. Víš. Bravo, bravo, dobrý, no. Tak čau. Ahoj. A doufám, že se vám dnešní video líbilo. Zanechte like, odběr a zvoneček a ahoj.